Dá se říct, v podstatě není tam samozřejmě Uelebek, není tam Bine, který se mi toho jsem prostě minula, ale určitě se mi to podaří příště. Takže ano, je to pravda. A je pravda, že já jsem teda sledovala vlastně taky ta nakladatelství, která se věnují té dobré literatuře, dá se říct. Takže to je fakt špička. Špička francouzské literatury. Je to uchylka, tak řekla bych, protože mě vlastně francouzština a francouzský svět baví strašně moc let. Vždycky byla moje největší touha do Francie, když mi bylo asi 15 a 16 a to bylo ještě v dobách hlubokého komunismu a soudruzi nepouštěli, děti, pamatujte si to. Takže to je dlouhodobá práce, taky jsem v té Francii žila jistou dobu a pracovala jako novinářka, ale musím říct, že tohle vzniklo tak nějak spontánně, když jsem přišla do Hospodářských novin asi před těmi 6 lety. A někdo mi řekl, že prostě festival spisovatelů a že tam přijede Mehdi Binebin. Šla jsem udělat první rozhovor a začalo se to nabalovat. No, zaprvé literatura je tam opravdu silné slovo a silný pojem, dá se říct. Já si teda myslím z pohledu od nás zase viděno. Takže spisovatel je tam vážen a ceněn, to také, ale zase vám řeknou znalci toho prostředí, že prostě uživí se jich tam 100, maximálně 200 a zbytek má druhé zaměstnání. Nicméně ta literatura je opravdu skvělá, je tam veliká tradice a je různorodá, takže proto tam mám detektivkáře a taky komiksáře, protože je to komiksová velmost a pak tam mám taky ty intelektuálské autory. Projevuje se to jako v celé té společnosti. Prostě ta společnost je mnohovrstevnatá, je velmi různonárodní, dá se říct, v tom je její půvab a síla a krása. A projevuje se to i v té literatuře. Tak Mabanku třeba je kritik třeba politiky Francouzské republiky a píše repliky prezidentovi a ten ho dokonce přijímá a bere ho, protože ho kritizoval za to, už teda několik prezidentů, za to, že jednají dále s představitelem Konga, který je prostě že jo, absolutistický diktátor a tak. Takže oni vyjadřují své politické názory, samozřejmě také píšou o problémech islamisty, píšou o problémech na banlie, na předměstích pařížských. To jsou velmi silné knihy, že jo, samozřejmě to jsou ty knížky, které dostaly taky Goncourt. Musíte se připravit tak jako tak, vy to znáte. Takže je pravda, že na lékaře si hledám informace spíš jako třeba v těch novinářských databankách, co už s ním bylo za rozhovor. Hledám samozřejmě ten obor, čeho se týká. Zatímco s tím literátem začínám tím, že si musím přečíst několik jeho knížek. A pak řeším témata, dívám se taky na jeho životopis, na to, co prožil, protože některé ty rozhovory vlastně začnou knížkou a končí o tom, jak se účastnil, nevím, revoluce někde, nebo jak. Takže jsou vlastně osobní. Mě hrozně zasáhlo setkání se Chalandonem, což je novinář, který kdysi zakládal Libération v Paříži, takže mě je to taky blízký, protože znám ty noviny a celkově jsem poslouchala s očima navrhlavy o tom, jak vznikaly tyhle noviny. Ale on mi hlavně vyprávěl, on byl taky válečný zpravodaj. On by v těch jeho knížkách jsou jeho zážitky právě z Blízkého východu, jsou zážitky z různých hrozlivých scén s irskou armádou taky a tak dále. Ale mě na tom hrozně zaujalo, když mi říkal, že má takový sešitek a napravo si, nebo nalevo, teď nevím, napravo si píše, co dá do novin a nalevo si píše své pocity a to jsou ty romány. A že pracuje 24 hodin denně vlastně, protože přes den píše teďka pro Canard Enchaîné a po večerech píše ty romány. Já jsem se ho ptala, kdy žijete a on říká, no to jste mě dostala, to vlastně nevím. Já jsem říkala, co manželka a tak, takže, ale mně se hrozně líbila ta metoda toho sešitku, který taky mám, ale takhle to ještě nemám rozdělené, takže to mě mile překvapilo a byl mi hrozně blízký tou metodou a tou prací a pohledem na svět.
A pak mě překvapila, nebo tak nějak doplnila to moje přemýšlení i o její knížce Leila Slimány, protože to je taková akurátní, skvěle vypadající, úplně dokonalá žena, která taky je spolupracovnicí Macrona, že jo, a je opravdu byla připravená, byla, už umí jednat s novináři, ví, jak dávat rozhovor, všechno. Ale přesně do momentu, než jí zazvonil telefon a tam se ozvala chůva a řešili spolu její malé dítě. A my jsme si povídali o její knize, kde chůva zabije malé děti. A musím říct, že najednou to taky z něj jako popadalo. Ona zjistila, jestli dostal tu svačinku a najednou to jsme byli dvě ženský, které si tam nad kafem povídali o životě. Jo, tak určitě já jich mám těch rozhovorů za těch 5-6 let přes 30, víc než přes 30. Jednoho jsme vypustili úplně na poslední chvíli, protože to prostě už nešlo na tu vazbu. A to byl Antony Sitruk, který nenapsal úplně povedenou knížku, ale pustil se do ožehavého tématu Jana Palacha. A mě to zaprvé překvapilo, že si někdo troufne tohle udělat. Teď to napsal z pohledu cizince, který přijede, nic nezná, nic neví a chodí tady po Praze a objevuje to. A nakonec to byl hrozně zajímavý chlapík, který se živí někde v nějaké firmě jako počítačový expert nebo pojišťovnický expert a u toho si střihl tuhle knížku, která ve Francii měla kladné ohlasy. Tady to bylo trochu rozpačité, ale bylo to zajímavé setkání taky velmi. A pak ti další, no říkám Binet, Uelebek určitě a další. Tak já doufám, že to třeba ještě na jednu vydá.